křišťál. Miluju křišťál a ráda z něho vyrábím. Křišťál je drahokamová odrůda křemene. Bývá čirý, skleněné lesklý, průsvitný až celoprůhledný a občas přechází do mléčného křemene. Většinou se vyskytuje ve formě krystalů a vzniká jako většina křemičitanů, a to vykrystalizováním z magmatu. Křišťál je hojně využívaným kamenem při výrobě různých šperků a je také oblíbený jako sbírkový kámen. Já z křišťálu vyrábím různé druhy náramků. Surový křišťál kombinuji s klasickým křišťálem a vždycky zakončuju válečkem křišťálovým, aby nebylo vidět zakončení. Ten surový křišťál a náramek ze surového křišťálu je samozřejmě každý jiný, protože každá surovina je jiná. Potom kombinuji křišťál s achátem, s kuličkami achátu a s onyxem. Toto je onyx, toto je achát. Toto je křišťálový náramek, který je velice originální, je zkombinován s ametystem. A k tomu křišťálovému náramku si můžete koupit i náhrdelník. Náhrdelníky vyrábím dva druhy, křišťál ametyst. A jeden křišťál ametyst je kombinován s ametrinovými válečky. Je to náhrdelník, který si navlékáte přes hlavu. A potom ještě jeden druh, kde je kombinace ametystu takovým způsobem vyřešená, a tady tento náhrdelník je na zapínání. Takže si můžete koupit i nádhernou sadu. Ty náhrdelníky tady položím, protože s nima ještě budu pracovat. Jsem u náramku, takže tento náramek vypadá velice zajímavě, originálně, a zase každý je jiný. Potom mám kombinace křišťál ametyst. To je vlastně zajímavá kombinace a také si můžete koupit buď zvlášť, anebo si můžete koupit jako sadu s náhrdelníkem. Toto je křišťál ametyst, koukejte, takže pokládám. Tak, zde mám křišťál klasický, to jsou klasické křišťálové náramky, které si můžete pořídit. A tento náramek jsem si dala na ruku, ten je můj, ale jinak ho najdete v mém e-shopu. Já tím, jak jsem ho nechtěla sundávat z toho výklanku, kde ho mám teďka na nabíjení, tak jsem tady dala ten svůj, takže ho odkládám. Zase křišťálové kostky a kombinované. Tady mám křišťál krásný s motýlkem, vypadá také velice dobře na ruce. Chalcedonek, počkejte, ten patří takhle. Chalcedonek, motýl a křišťál, krásný náramek, ten je u vás také velmi v oblibě. Potom je tady vlastně křišťál, ametyst a flory, taková kombinace. Zajímavá surovina, tak koukejte, opět odkládám. Potom vyrábím z křišťálu, to je taky velmi oblíbené, zase každý náramek je jiný, já kombinuji různé tvary křišťálu. Tady máme křišťál, křišťálové válečky, pukaný křišťál, čirý křišťál, takže také velice zajímavý náramek. Potom tady máme takový jemný křišťálový náramek pro ty, kteří mají rádi na ruce jemné, drobné náramky. Tady mám křišťál růženín. Křišťál růženín, ten vypadá takto. Je to vlastně sen o lásce. Vy si můžete ty kameny totiž, když si je dáte na ruku, potom otáčet na ruce podle toho, jak je chcete mít. Můžete to mít takto, nebo si můžete dát takto. Kámen, tu surovinu si můžete taky otáčet, on je z každé strany jiný, logicky.
Ale doporučuju, když máte ode mě výrobky, kde jsou takové ty různé druzičky, ty špičky, tak si to dávejte buď ven a někdy, když to chcete nabíjet, jak když nabíjím na úplňku, tak to dávám nahoru, aby to bylo blíže k vesmíru. Jinak se to samozřejmě u každého na ruce dáte podle toho, jak si to představujete. Můžete to mít takto, můžete si to celé otočit. Jsou tady krásná růženinová srdíčka, proto je to sen o lásce. Tak, jdeme dál. Potom tady máme surovinu křišťál. Máme tady chryzopras, který je ve středu toho náramku. Chryzopras vás opět spojuje s vesmírem svou uzemňovací silou. A křišťál je tady kombinován s malachitem. Opět si můžete na ruce upravit kameny podle toho, jak, na jaké je chcete straně. Tak, tady mám křišťál kombinovaný s citrínem. Tuto kombinaci miluju. Dělám více těch kombinací, jenže se to hodně rychle prodává. Teď konkrétně mám tuto krásnou kombinaci křišťál-citrín. Takže to je nádherná kombinace slunce s čistotou. Tak, tady je velice pro mě zajímavý náramek, to je kostky křišťálů, perly a mám tady vlastně krásně to protkáno. Dívejte, tento náramek, čili křišťál, perly a křemen, tak vypadá na ruce velice zajímavě, já ho miluju. Tak, tady je takový jednodušší náramek, který je z korálku a z pokaného křišťálu. Takže je zde taková ozdoba, můžete rovněž kombinovat, hodí se na takové různé ozdoby ke světlým šatům v létě. Je to pěkný náramek. No a potom jsou tady andílci z křišťálu 4,5 cm, 5 až 5,5 cm. A andělé, ty nemusím představovat, andělé, to je prostě pecka. Takže na www.astrobohačová.cz a ještě další videjko udělám, kdy vám představím náhrdelníky.